Angeliko, pojď laskavě na scénu, už natáčíme. Již jo, už jdu. Tak jsem tady, no, tak začínáme, ne? Bože. No, takže... Můj bože. S tou hlavou rozmladím v kameru. Takže ahojte lidi, já jsem Angelika 2016 a vítám vás u tohohle videa. Tak vítám vás, ne? A v tomhle videu uvidíte... No, tak hádejte. No, OK, uvidíte mě. Ale tohle video bude něco jako informačka. Můj bože. Takže ze začátku bych vám moc ráda vysvětlila vlastně, proč tak dlouho nevycházely videa. No tak je to z toho důvodu, že vy si asi myslíte, než to můj bože, znova. Vy si asi myslíte, že jsem byla líná natáčet videa. Tak to není. Já se snažila natáčet, měla jsem na to moc klid. A za prvý, když jsem něco vydala, tak se mi to prostě nahrálo špatně a nechtělo. Nechtělo se mi to prostě dobře nahrát. Možná nevím, jestli se mi dobře nahraje toho, ale předpokládám, že jo, protože mám dobré zprávy. A jaké? Jestli vás to zajímá, tak se koukejte dál. Takže první věc je ta, že jsem si odinstalovala všechny aplikace z YouTube. Potom se mi tam nainstalovaly a už mi šlo vydat video. Takže jsem okamžitě prostě začala být aktivní na kanále. No, povedlo se mi to, vymazala se mi asi tak minulý týden. A dneska ráno mi to nahlásilo, že se mi to aktualizovalo a nahrála se mi tam aplikace. Jakože aplikace, prostě, no nevím. A šlo mi vydat video a vydalo se mi to tak asi za 4 minuty. Takže jsem byla hrozně šťastná. A tak dále. A další věc. Benova osudová chyba, seriál, prostě videa, končí, protože jsem to patentovala už na začátku. Dala jsem nahrávat 2 videa stejně. Teď už jsem to dělat přestala, protože se mi to prostě tak přestalo potom blbě nahrávat, protože se mi to blbě nahrávalo, ale to je jedno. Ale prostě to končí, protože jsem mi vydal druhý díl dřív než první, což nechápu, jak to, protože jsem ten první dala vydávat dřív, a hned potom ten druhý, ale ten druhý byl asi nějaký trochu rychlejší. Takže tak. Oh můj bože. Další věc. Jak jste se všimli, mám tuhle kočku. No, tak mám ji z bazaru, mini bazaru. Ale já to video natáčela, ale jak říkám, zase se mi blbě nahrálo. A jmenuje se teda Angelika. Proto ji mám na profilce. Takhle má ouško, to jsem ji udělala já, ale problém je v tom, že jsem mi zakroutila to. Narovnala jsem borec. Teď mi to asi půjde vyndat. To střihnu. No tak nic, já se o to pokusím někdy jindy. No takže, ale každopádně jsem natáčela video z LPS a Pesquero 2005, ale co to tady mělo? Tohle je zase jiná věc. V tomhle videu jsem několikrát řekla, o můj bože. Ale teď k věci. K Angelice
jak jsem řekla, udělala jsem k tomu video, blbě se mi nahrál, ale k Angelice měla jsem tam i 2 perské kočičky, které vám ukážu teď. Teď! Takže jsou to tyhle 2 perské kočky. Tohle je Sunset a tohle je Amber. Jsou to teda sestry. A Sunset je teda matka tedy Angeliky. Podle mě se ale k sobě spíš hodí s její tetou Amber, ale asi si říkáte, ta Angelika nestojí. No, stojí, ale to je tam. Protože asi si říkáte, proč, když se mi k sobě tak hodí, jsem ji neudělala jakože matka a dcera. No tak, je to jednoduchá věc. Teď vám ukážu oči. Já ty oči mám tyrkysové, my asi modré, ale prostě Angelika má tyrkysové. Sunset je má taky tyrkysové a Amber je má zelené. Prostě bylo by to takový divný, že by Angelika měla oči po svý tetě, což by bylo hodně takový ulítlý. No takže tak. A jdeme. A asi to půjdeme ukončit. Doufám, že po dlouhé době kecací videjko se vám líbilo a čus. Čus! Čus! Vypni se. Režisére, to nejde vypnout. Ojo, ježišmarja.